hezký den všem. Já vás vítám tady od Jordona. Já jdu akorát z práce a jdu ještě do výběru vrátit lahve. Co jsem měla od mlíka od jogurtu, tak možná slyšíte lehký rachtání. A dám si tam kafe, potřebuju tam udělat nějaký nákup. Pak se pomalu vypravím domů a hodlám si tam číst, protože mám rozečtenou novou štafetovou knížku, opět od Radky alias teda Rachel Roux. Dole vám ji zase nazdílím. Jsem první v téhletý štafetě, stejně jako tomu bylo se Zvonkohrou. A asi jsem si řekla, že vám z toho prostě zase natočím tady ten svůj čtecí vlog, protože máte docela rádi, dost na ně koukáte a tak. A aktuálně teda čtu knížku Ten, co kráčí se smrtí, která je graficky moc hezká, a to i vevnitř. Jsou tam moc hezký ilustrace, tam krásný zdobení těch stran a tak. Jsem zatím na nějaký jako 10. stránce, otevřela jsem to na chviličku včera večer. Dneska bych se chtěla posunout co nejvíc dál, abych splnila ten měsíc a neblokovala tu knížku ostatním, který si budou chtít přečíst. Což bych hodně nerada, to taky nemám ráda. Jestli jste tohle někdo čet, tak budu určitě ráda, když mi dáte dole do popisku vědět. A já se vám zahlásím s nějakýma informacemi, jak se mi to čte, jak se mi to líbí, co říkám na ten příběh a tak. Znáte to, je to první můj vlog, který pro vás natáčím. Tak jo, já jdu pokračovat, mám to docela těžký teda. No i ta knížka teda dost váží mezi náma a těším se, jak si teď udělám po práci trošičku pohodu. Malej úvodní update. Já jsem přečetla z té knížky celkem nějak pár stránek. Ono tím, to jste mohli vidět na těch průstřizích, jak je to koncipované, jak je jakoby každý odstavec, který by ta knížka měla mít jako v souvislém textu, tak je ještě jednou odsazený. Tak se to čte celkem rychle, protože máte furt jako potřebu jako otáčet, protože vám dochází text. Tohleto koncipování na té knižce strašně vadí, je mi to nepříjemný, nepohodlný, nechápu jako smysl proč, jestli autor nebo grafik nebo nevím kdo chtěl, aby to působilo zajímavě a originálně, nevím, každopádně se to u mě dost míjí účinkem, spíš mi přijde, že je to na škodu. V tom textu mi to hrozně překáží, ani se na to hezky nekouká. S tímhle tím nejsem úplně spokojená, nerozumím důvodu. Po nějakých 30 stránkách třeba nebo kolika, musím říct, že vůbec nevím, co se o tom mám jako myslet. Na jednu stranu jsem zvědavá, kudy má se to jako bude ubírat, jak to bude pokračovat, jak to bude probíhat ten příběh dál, ale na stranu druhou mě to vlastně úplně nebaví, hrozně mě štve styl psaní, smrt mi taky není úplně bůh ví jak sympatická, nevím, asi jsem to neříkala, je to o klukovi, který zkrátka a dobře za jistých okolností potká smrt. A ta se na něj tak jako přicucne. To trošičku je to přijde jako parodie na Joea Blacka, kdy smrt je ženská holka, která různě jako mění podobu podle toho, jak se jí zrovna zachce. Hlavního hrdinu dost prudí.
Zároveň jako se na jednu stranu zajímá o to, jak to tady funguje, na druhou stranu jako tvrdí, že si od toho dala pauzu, protože jí to vlastně zase až tolik nezajímá. Co mi vadí, tak takový jako ustavičení opakování a repetitivnost věcí, které nejsou pro ten příběh důležitý a který ze mě jako ze čtenáře dělají idiota. Stejně tak jako vysvětlování úplnej hloupostí, jo? Máte větu, že něco, protože a vysvětlení, proč to tak je. Přitom si myslím, že jako já nejsem debil, nejsem ani retardovaná. A trochu mi přijde, že si to autor myslí, protože má ustavičně jako potřebu vysvětlovat zbytečnosti a věci, které jsou jasné, ať už z té věty, která je vysvětlována, tak i třeba z odstavce nebo z celkového kontextu té dané stránky, toho daného odstavce, té dané situace. Tohle mi vadí, říkala jsem to už mockrát, nechápu, proč mají jako autoři a zvlášť jako ty začínající často potřebu tohle to dělat. Trochu mi přijde, že si to spíš jako vysvětlujou a obhajujou sami pro sebe, aby se ujistili, že je to tak dobře a že je to v pořádku a že to sedí a že to pasuje, než že by to dělali kvůli těm čtenářům. Ale schazuju tím strašně tu knížku jako takovou. Pokračovat asi jako budu samozřejmě, uvidíme, kam se to bude posouvat, ale zatím jsem z toho taková jako rozpačitá, vlastně lehce asi nespokojená, nevím. Není to úplně vončo, čekala jsem od toho něco jiného, čekala jsem fakt poctivější fantastiku, která je slibovaná v anotaci. V rámci toho tématu a té smrti jakožto hlavní hrdinky vlastně jsem čekala i něco trošku jako vážnějšího, možná gotičtějšího. Nevím, zatím mi to fakt přijde jako parodie a zlehčování určitých témat. Nelíbí se mi to až zas tak. Čekala jsem, že mě to třeba od těch prvních stránek vtáhne víc. Uvidím, jak se to bude vyvíjet dál. Třeba se to zlepší samozřejmě, to jako nepopírám, ale zatím se teda velký nadšení nekoná. Dobré ráno, jsem před chvilkou vstávala, je asi 6:45. Martin právě odešel do práce a jedu dneska až na 9. Takže si teď jdu dát ještě sprchu. Dala jsem renderovat video, který jsem pro vás ještě večer sestříhala a který bych chtěla, aby vyšlo ještě dřív než tenhle ten vlog. Takže to si dám zpracovat. Myslím si, že to tak akorát hezky vyjde, než pak budu odcházet do práce. A u snídaně, a než zkrátka budu muset jít, protože mám, dejme tomu, 2,5 hoďky, dvě, když z toho odečtu i tu sprchu, tak jdu pokračovat v knížce Ten, co kráčí se smrtí, kterou čtu v rámci štafety s Rachel Ru. Jak už jsem na začátku říkala, máte ji všude nazdílenou. Uvidím, kam se dneska posunu, pak budu určitě číst ještě chvíli večer, až přijdu, byť se vrátím celkem pozdě. Počítám, že dřív jakože práci jsem minimálně do 6:45, takže počítám, že domů narazím tak v 7. Takže už to nebude asi úplně moc nadlouho, ale určitě si ji teď. Thank you.
všem. Já jsem dneska u Esterky večer, protože si s přítelem vyrazili spolu trošku na véču, takže jsem tady s malou, aby tady nebyla samozřejmě sama, protože mají roční holčičku. A takže jsem slíbila, že tady s ní počukám, než se vrátí, pohlídám, nakrmím a tak. Ještě dneska jsem dávala šanci právě knížce. Četla jsem si ji při obědě, pak ještě chvilku odpoledne ve městě, než jsem sem jela. A ještě než jsem sem dojela, tak jsem ji stihla odníst na zásilkovnu a poslat dalšímu štafetáři, protože mě to nebaví. Nelíbí se mi to všechno to, co jsem říkala, že mi na té knižce vadí, tak se s postupem času akorát jako stupňovalo a zhoršovalo. A z toho zájmu, z toho, že mě zajímalo, jak se ta knižka bude vyvíjet, kudy to povede, jak se to bude ubírat, jak se postavy vyvinou, jak se děj bude ubírat dál, se stalo spíš nucení se do četby a následný jako trpění při četbě. Skončila jsem na nějaký 180, 175 stránce a dalších nějakých 200, který to ještě mělo, jsem odmítla si jako trpět dál, protože co si budem, mám tady spoustu jiných knížek, který bych číst chtěla, který bych číst potřebovala, ať už kvůli recenzím nebo kvůli streamům, třeba kvůli dalším věcem. Mám tady knížky, které mě zajímají víc, které mě třeba lákají víc. Neříkám, že budou dobrý, neříkám, že mě budou bavit, ale myslím si, že je zbytečný, abych trávila čas knížkou, která mě nebaví, jejíž děj mě vlastně nezajímá a o který mám pocit, že se nikam neposouvá, a pokud se jako děj nevyvine nikam dohromady skoro po 200 stránkách, tak dost silně pochybuju o tom, že se tak stane dalších 200 stránek. Rozhodně to nemíním zkoušet. Takže tolik ke knižce. No. Mrzí mě to, další štafeta, která se prostě úplně nepovedla. Nicméně ještě mám jako domluvený nějaký další a budu doufat, že budou lepší a že mě budou bavit, že mě osloví ty příběhy a že vám budu moct přinést nějaký jako pozitivní čtecí vlog, minimálně pozitivnější než tenhle. Každopádně vám všem moc děkuju, že jste se koukali. Určitě mi dejte vědět, jestli jste knížku četli, jestli se vám líbila nebo nelíbila. Na databázi knih má docela hezký hodnocení, docela pozitivní ohlasy. Za mě to tak bohužel není, nicméně 100 čtenářů 100 chutí. Takže určitě budu ráda za nějaký váš ohlas a za komentář. Zatím se mějte hezky a zase někdy příště u dalšího videa, možná čtecího, možná knižního, možná audioknižního. Sama úplně nevím, jak to teď pro vás vymyslím, ale určitě se můžete těšit na další čtecí vlogy, který vám ještě během tohohle roku přinesu. A jak už jsem řekla, budeme doufat, že to budou zajímavější knížky. Tak jo, zatím se mějte hezky a někdy příště. Ahoj.